Během svého pobytu v Rusku byl obviněn ze spiknutí proti carevně Kateřině II. Veliké. Podnětem byl prsten, který Dusík našel v šatně a navlékl si jej na prst ve chvíli, kdy měl vystoupit před publikum. Prsten však patřil vůdčí osobnosti spikleneckého hnutí a Dusík byl proto po 3 měsíce vězněn. Z vězení se mu však podařilo uniknout a dočasný azyl mu poskytl litevský hrabě Radzivill. V Paříži se později jeho oddanou obdivovatelkou stala manželka Ludvíka XVI. Marie Antoaneta. Dusík byl označován za oblíbence královského dvora a francouzské aristokracie a to se snadno mohlo stát nechtěnou vstupenkou na pódium s gilotinou. Skladatel se včas moudře rozhodl Francii opustit a na 10 let se odstěhoval do Londýna. Tady vložil veškeré úspory do hudebního nakladatelství svého tchána. Vydavatelství však zkrachovalo, stejně jako jeho manželství. Ožebračený Dusík prchá před věřiteli do německého Hamburku. Když se v roce 1804 vrací do Paříže, aby tady s velkým úspěchem uspořádal cyklus koncertů, přední hudební kritik Fétis o tom píše. Mimořádný dojem, který udělal, je nezapomenutelný. Až dosud jsme slýchali jenom neradi klavír jako koncertní nástroj. Dusíkovi ruce zcela změnily tento špatný názor. Ušlechtilý a vznešený styl tohoto umělce, jeho umění na nástroji zpívati, kterého žádný jiný nemá, měkost, jemnost a brilantnost hry, přinesla mu krátce řečeno triumf, který nemá příkladu. O výjimečné virtuozitě Jana Ladislava Dusíka nemohlo být sporu.